A dobrý večer, srdečně vás vítám a v Polsku v městě Wrocław. Za chvilku přijede vlak, osobní vlak Černá Hora ze stanice... Pardon, počkejte, já vám řekne. Pravidelný příjezd ze stanice Lichkov. To znáte, jako všechny lidi České republiky znáte Lichkov, kde to je. Pravidelný příjezd 20 hodin 21 minuta. To jsou taky lokomotiva polská a jako má napsané P07 1053, to je lokomotiva společnosti Pafavak, PKP Intercity, jak to se okamžik prosím. Ona to zmenuje jako kolej, protože tento rychlík, který je na koleji trojky, jako na koleji 3, na koleji 3, to tam je rychlík, který pokračuje další do stanice Legnica. To je taky ten příjezd, já jsem vám říkal, a ze stanice Lichkov Černá Hora. To je jako osobák, jo, se přijel. Poslouchajte prosím, za chvilku pan řekne z PKP Intercity. Pociąg Region Czarna Góra ze stacji Lichkov jechał na tor 6 przy peronie 3. Pociąg skończył bieg. Pani říkala osobní vlak Černá Hora ze stanice Lichkov a přijel nás do stanice Wrocław Główny, Wrocław hlavní nádraží. Již vůbec dneska nebude pokračovat. Ukončí směr. To jsou také, jak já jsem vám říkal, tady je vlakové vozy rychlíkové, jo. A to jsou taky lokomotiva, která se jako změnila jako směr. To jako směr ona jede a protože by zapnout vozy, tady máte, jo, PKP Intercity. Jo, dále pokračují tam, za chvílku bude jako zapnutý a za 10 maximální 15 minut odjede jako do stanice Legnica, to já jsem vám říkal 10 minut zpět, jo. Dneska je a 1.03 a 2013 rok, jo. A já jsem taky, dneska je moc hladný, moc zimno. Dneska nemá vůbec zimy, nepadá sněh, ale je moc zimno. Jo. A za chvílku přijede taky rychlík, a jak on se jmenuje, jako TLK, to je rychlík ze stanice Kędzierzyn-Koźle, to je stanice mezi Katovice, mezi Katovice a Krakowi. On přijede za chvílku a za kolik, to ještě počkáme. Jede vlak, jede vlak, já se go podívám, a já nevím, či to nejsou jaký osobák. Ne, to jsou osobák, počkejte, jak ho sem vidím. Jo, jede vlak, ale počkejte, to nejsou osobák. Ne, to nejsou rychlík, to je osobák, ale já nevím ještě. Já vím, že tento vlak další pokračuje, ne, to je... Do piči. To je osobák, který já pokračuji ze stanice Kędzierzyn-Koźle, ze směru, jo. Wrocław, Główny, Wrocław, hlavní nádraží. Po německu to je jako Breslau, Hauptbahnhof.
Ne, počkejte, to jo, napsáno je Wroclaw, hlavný pravidelný příjezd, 20 hodin 27 minut.